Krásný den. Já vás vítám u nového vlogu, nebo respektive videa otázky a odpovědi. Já mám jak otázky z YouTube, tak mám otázky z Instagramu, protože jste mi několik z vás psala, že se vám stýská po mých rtěnkách, tak jsem si tentokrát vzala tu nejvýraznější, co doma vůbec mám, abych vám udělala radost. Já jsem teda shodou okolností včera večer měla červenou, jakoby tmavší než tuhle, tahle je hodně taková výrazná. Myslím, že půjdeme rovnou na ty otázky. Uvidíme, co ze mě vypadne, protože já jsem jenom přečetla, moc jsem nad tím nepřemýšlela a některý jsou takový docela jako, jak to říct, no, jako hloubavý, řekněme. Kdybyste se dívali, tak koukám dolů, čtu dole, protože tady mám počítač a abych si nemusela ty otázky vypisovat. Chtěla bych se zeptat, co je pro vás ve vztahu důležité a co ne. Jak vy definujete úspěšně naplněný partnerský vztah? Tak, no a tohle je jedna z těch, bych řekla, těžších otázek, protože pro mě je určitě důležitá vzájemná důvěra. Určitě je pro mě důležitý nějaký určitý pohled nebo stejný, podobný určitý pohled na svět. Myslím si, že i pohled na peníze je docela dost důležitý, protože pokud ty priority má každý úplně někde jinde a nejsou schopný se domluvit, tak pak je to podle mě začátek konce. No a myslím si, že jsou to takový nějaký jako ty drobnosti všedního dne, co tak nějak jako, nevím, takový to, že si člověk občas řekne miluju tě, nebo prostě automaticky, když přijde domů z práce, nebo ráno, dobré ráno, pusu. Když přijde z práce, pusu, pro nás je to automaticky, možná, že pro nikoho ne. Možná někdo bude mít pocit, že se moc často pusinkujem. Ale my to máme i tak s dětma. Když odcházejí do školy, dáme si pusu. Když přicházejí nebo do školky, dáme si pusu. Prostě, no nevím, je to takový. Ale to jsem trošku odběhla. A ještě druhá část byla, jak vy definujete úspěšně naplněný vztah, partnerský vztah. No, tak asi bych řekla tak, když si po 15 letech řeknete, vybrala jsem si dobře. Vždycky je co zlepšovat, ale jakože myslím si, že naplněný vztah partnerský je, když prostě víte, že se na toho druhého můžete spolehnout a vidíte třeba i po 15 letech, co jste spolu zvládli. No, těžko říct prostě. A ani po 15 letech nelitujete, že jste do toho šli. Nevím, je to fakt o těch drobnostech a já ani nevím, jestli se dá nějak definovat naplněný partnerský vztah, ale rozhodně mám ten pocit, že jako v něm jsem. I když samozřejmě je to jak na horský dráze, někdy je to úplně na 1000%, někdy toho trošku skřípe, ale to si myslím, že jako k tomu partnerskému vztahu zkrátka patří. Jdeme dál. Zeptám se, co vás v životě naplňuje a baví, jaké malé radosti si děláte. No tak malé radosti, takže si třeba něco hezkýho koupím, nebo že se třeba s manželem jdeme do kina, nebo na večeři. Koupím si třeba tulipánky, to mi dělá velikou radost. Nebo mě dělá hroznou radost, i když třeba mi děti vyrobí nějaký přáníčko, nebo mi řeknou, že mě milujou, jsi nejlepší maminka, to je takový hezký. No a co mě baví, tak já teď jsem propadla celkem tomu sportu, takže, nebo sportu, tomu cvičení doma, takže to mě hodně baví. A baví mě teda i seriály, filmy, to je i vlastně takový společně trávený čas s manželem, mimo teda samozřejmě jiný aktivity. A co mě ještě baví? Baví mě natáčet videa, někdy samozřejmě trošku míň, někdy trošku víc, ale baví mě to, kdyby mě to nebavilo, tak to nedělám, protože to zatím v tuhle chvíli stále není pro peníze. A proto samozřejmě taky pracuji na plný úvazek, žiju v normální práci. Ale je to hezký si plnit nějaký takový sny a tak.
Jdeme dál. Jak řešíš, když už je toho na tebe hodně? Nějaká rada, jak se hodit do klidu? No, jako musím říct, že mě hodně pomáhá právě po té psychické stránce i to cvičení. Ale asi nejlepší je prostě se sebrat a někam odejít ideálně, no. Ne vždycky to jde. A já bych řekla, že mě i do nějakého klidu vypnutí právě jakoby dává třeba ta televize, kdy prostě uložím všechny ty děti, všechno jde stranou a prostě já vypnu a jakoby mentálně si od toho prostě potřebuju odpočinout. Určitě je super to, že máme čas od času hlídání, hlavně třeba teda já toho využívám, protože zrovna tenhle víkend manžel je vlastně celý jakoby pryč. Tak to mě neskutečně pomáhá, to jako ten, kdo je s dětma nonstop, se asi dokáže představit, nebo většina z nich, jak je to strašně intenzivní, být s nima 24/7. A tím spíš, když vlastně, já tak nerada o sobě mluvím, ale jsem jakoby osoba pečující ve smyslu, jedno z dětí je zkrátka trošku intenzivnější než ty ostatní. A je to vlastně v podstatě každý den pro mě strašně psychicky náročný. Opět někdy je to míň a někdy je to takový, že bych nejradši začala pít, jenom je vyzvednu ze školky. Jako obrazně řečeno, že prostě nejradši bych si hned dala skleničku anebo lupla nějaký antidepresiva. A někdy se to prostě fakt valí jako hodiny a hodiny a já jdu spát a doufám, že další den prostě bude lepší. Ale někdy prostě se stane, že stanem a pokračuje to všechno dál a dál a dál. A jestli znáte gramofonovou desku zaseklou, jestli si umíte představit, jak může takový dítě fungovat, tak přesně tak funguje Adámek. A je to dost často mega, mega vyčerpávající. Tak, takže pro mě jsou záchrana tyhle ty víkendy, dny, večery, kdy máme hlídání. A já můžu prostě dělat to, co chci, když teda vlastně svým způsobem se věnuju hlavně té domácnosti, i tomu YouTube, Instagramu částečně, nebo s nějakým způsobem se snažím tam být trochu aktivní, ale nějak mi to pořád nejde, proto jsem i říkala, že ten doma Instagram a ještě mě tam nesleduje, ať mě začne sledovat, ať mě to trošku nabudí, protože se nějak nemůžu hnout z místa. A to, že tu vůbec tu možnost mám toho hlídání, tak to je prostě něco k nezaplacení. A s velkou pokorou si uvědomuji, že nemá to každý. Mě by zajímalo, jak se stravujete, když teď cvičíte. No, tak já vlastně se stravuju dost podobně jako předtím, nebo snažím se omezovat, nebo spíš zmenšovat porce některých, řekněme, nezdravých věcí, protože si je nedokážu prostě odpustit. Vím, že to ani by nebylo pro mě dlouhodobě udržitelné, kdybych je úplně vyřadila, ale snažím se zmenšovat ty porce, tak aby se vlk nažral a koza zůstala celá, že? Jak se říká, a určitě bílkoviny. Takže si nějakým způsobem snažím hlídat bílkoviny, abych měla dostatek bílkovin, protože se snažím jako nějaký ty svaly nabrat. Ale jak vidíte, no, byla jsem dvakrát na InBody a prostě nic, jo, jakože, no. Zkrátka nějak způsobem se nemůžu pořád osvalit. Ne, že bych chtěla být nějaká svalnatá, ale tak jako vyrýsovaná, aby se mi docela líbilo. Takže bílkoviny, já si myslím, že o tom to je hlavně. Já bílkoviny mám nejvíc, bych řekla, v podmáslí, potom piju ty proteinový, jogurtový mlíka, ty ovocný, ty mi chutnají, vanilka a čokoláda a tyhle to mi moc nejede. Ale tyhle ovocný mi chutnají moc. A kotič si dávám pravidelně, dávám si mozzarella light si dávám. Teď přemýšlím, jestli i o bílej jogurt je jako taky u mě docela běžná věc. Nějaký ty sýry, ale jako v tuhle chvíli zatím jako na úplně proteinu, že bych si dávala protein v prášku nejsem, neříkám, nikdy neříkám nikdy, já už jsem tohle období jako měla, kdy jsem si i dělala shakey a tak, ale teď nějak zase jsem jakože, že to nedělám zkrátka. A ještě vajíčka,
Takže nějakým způsobem já to vždycky jako docela zvládnu naplnit, to množství těch bílkovin. Tak, jdeme dál. Zajímalo by mě, jestli i nadále pokračujete v domácím rozpočtu, nebo jste udělala nějaké změny, přidala položky nebo ubrala a kam máte namířeno asi na dovolenou. Myslím, že tam bylo, já jsem si to špatně vyfotila. Tak, rodinný rozpočet je pořád jakoby stejný, tím, že mám tu tabulku, já mám o tom video, jedna paní právě mi psala, že by jí tohle zajímalo, takže to já už úplně zodpovídat nebudu, protože jsem mi poslala odkaz přímo na to video. A takže ten systém je vlastně pořád stejný a akorát teda vlastně mi tam přibyly nějaký položky ve stylu, že si teď šetřím jakoby na Mirenu, na tělísko hormonální a ještě něco mi to, jo, ještě mi tam přibyla obálka na pokoj pro kluky školní a nezapisuju si každý měsíc, co za kolik jsme dali, ale mám nějaký takový jako předběžný jako představu a vlastně jako mám to rozobálkovaný ty budžety a to pořád jakoby tak nějak jako dělám, takže já si vždycky každý měsíc po výplatě zadám, kolik měl manžel výplatu, kolik jsem měla já výplatu a tabulka mi to spočítá, kolik máme navíc a to, co máme navíc, dávám hned bokem. No a jinak, co se týče letní dovolený, tak uvažujeme nad Egyptem, že bychom vzali děti do Egypta, tak uvidíme, jak to dopadne. Jak s odstupem času kouká manžel na tvoji tvorbu a jak s odstupem času to vnímá rodina? Tak manžel mě podporuje od začátku, takže kouká na to stále jakoby stejně, naopak spíš nemůže uvěřit, že jsem tam, kde jsem, což je hezký. A co se týče rodiny, tak vlastně ta mladší část nějakým způsobem mě podporuje, jestli se to dá tak říct, nebo podporuje. Neodsuzuje ta starší část rodiny, nějakým způsobem bych řekla, že to asi pořád nepřikousla, ale nepředhazuje mi to, jako toleruje mi to, nevím, jak to jako jinak říct. Prostě se k tomu nevyjadřuje, ani bych řekla, že nezdílí mi nadšení z některých úspěchů. Ale hold, tak to bylo, tak to je. A dokonce mi i přišlo, nechci být konkrétní, že jedna osoba začala jako chápat, co a jak, že pochopila, že to není jenom strapňování na internetu, ale že to je i trošku něco víc, což já jako to tak beru, nebo doufám v to, že je to i něco víc a že samozřejmě nám to i jako něco přinese, ne, že zase ne. Tak. A potom ještě tady je, potkáváte se občas s Míšou nebo Nikol v reálu? Tak s Nikol jsem se nikdy neviděla v reálu, ta bydlí někde na druhé straně republiky a ani bych řekla, že nějakým způsobem potom neprahne. A s Míšou jsme se vlastně viděli asi třikrát a teď dlouho ne a nemyslím si, že by to jako bylo z její strany, že by nechtěla. Spíš, že já jako nemám úplně kapacitu a čas a tak. Ale kdybych řekla, myslím si, že by to byl ten nejmenší jakoby problém, že by určitě byla pro se třeba sejít. No a potom ještě tady je, jak ta strava. Tak strava se stravou jakoby boju, ale řekla bych, že docela pozitivně. Já už jsem si našla pár jídel rychlejch, který prostě si pořád hlídám, abych měla na to ingredience a udělala si ten oběd, protože večeři já sice jí mám pozdě, ale nějakým způsobem ji asi splácám dohromady, ale s tím obědem hodně mývám problém, takže si myslím, že je to lepší. Neříkám, že je to úplně skvělý, ale určitě je to lepší. Tak a to jsou snad všechny otázky z YouTube a teď ještě koukneme na ty z Instagramu. Výhody a nevýhody home office, tipy, jak si práci zadělit, ako se na práci soustředit. No, já si myslím, že tohle je hodně individuální. Buď máte tu morálku a u té práci sedíte, nebo nemáte tu morálku.
Pro mě je někdy docela těžký jakoby nestřepit tu pozornost, když prostě vidím, já nevím, pracuju, teď mi začne pípat pračka, tak udělám tamhle to, tuhle to, 10 minut v háji, pak se zase vracím k práci. Takže někdy je to pro mě náročnější, jindy prostě jsem schopná sedět a fakt makat. A výhoda je určitě to, že si stihnu zacvičit, stihnu tady prostě třeba i vyprat, jo, a tak dále. A cítím se tak nějak, jako ušetřím mraky času, že nemusím dojíždět, to jsou v podstatě 2 hodiny za den, co ušetřím. A ty jako když najdeš, jo, jak se tak říká. A nevýhoda je to, že to prostě někomu nemusí sedět, no. Že samozřejmě jsou lidi, kteří jakoby pak třeba celý den koukají na televizi, pak to nějakým způsobem dohánějí. No, já jako naštěstí tenhle problém nemám, nebo si to teda myslím, a morálku mám pracovní docela dobrou. A pro mě je to vlastně jediná možnost, jak pracovat na plný úvazek. Bez toho home officeu bych byla úplně jako, no nemohla by zkrátka pracovat, protože bych to ani nezvládala. A to nemluvím o tom, že ani nevíme, jestli bude Adámek ve škole moc chodit do družiny, nebo prostě jestli mi ho ve 2 nepošlou. Takže nevím, jestli nebudu muset stejně si ten úvazek prostě zkrátit. Což mě děsí, ale tak nějak s manželem jsme řekli, budeme to řešit, až to bude aktuální. Jaké máte plány na léto? Tak to si myslím, že jsem už asi řekla. Určitě budou děti u babičky, určitě u jedný, u druhý. Využiju i prázdninový provoz, školky. Eliška má 2 příměšťáky, takže nějakým takovým způsobem to splácáme. Jani, jak jsi mluvila o tom, že by děti chtěly psa, dovolili byste jim toho třeba za 5 let nebo prostě vůbec? No, jako já nevím, já fakt netuším, co bude za 5 let. Řekla jsem, že dokud nebudou schopní se o něj starat, pomáhat s tou starostí o něj a nebudu se bát je pustit ven, tak o tom nechci ani slyšet. Ale děsí mě to, že ten děti odrostou, psa budete mít doma 15 let, děti budou pryč a já se budu starat o psa, kterýho já osobně úplně jako nechci. Jako jo. Takže prostě nikdy neříkej nikdy, v tuhle chvíli si to neumím představit. Mluvíš zprostě, šla bys do výměny manželek? No, tak občas mi nějaký zprostý slovo jako ujede. Řekla bych hlavně jakoby v práci, nebo v práci ne, ale ještě třeba položím telefon s nějakým sprostým dlužníkem, co na mě řve, tak pak si třeba ulevím. Ale jinak myslím si, že sprostě nemluvím. A šla bys do výměny manželek? Nešla. Nešla, protože když vidím, co tam chodí za hrozný lidi, nemám si představit, že by tady u mě doma někdo takhle fungoval. Šahal mi na věci, staral se o moje děti a fuj, ne. Spal mý posteli nebo nevím, někde, prostě ne. Nešla. A ty peníze, jako já chápu, že pro ty sociálně slabí jsou ty peníze jako velmi lákavý. A myslím si, že možná právě proto by mě ani nevybrali, že jsme moc normální. A nebo jo, k nějakému úplně šílenému páru, takže o to už vůbec ne prostě. Myslím si, že ta sláva, jestli se to dá tak říct, a ty peníze za to rozhodně nestojí. Dobrý den, chtěla bych se jenom zeptat, kde nejčastěji nakupujete oblečení pro děti. Tak, je to Pepko, ale tady paní ještě píše, aby jim vydrželo Pepko, tak to nevydrží. Sincej bych řekla, taky moc nevydrží. Takže asi úplně nejvíc, co mám tak jako pocit, tak je to HM-ko. Ještě FN-ovko je docela dobrý, ale tam taky tak často nenakupuju. Si nejvíc prostě je to HM-ko. Kdybyste chtěla pomáhat a dát peníze na charitu či pomoc zvířatům, jaké organizaci věříte? No tak já docela věřím těm Donio sbírkám, jestli to říkám správně. A hodně jsem sledovala nebo sleduju Nicole Štíbrovou, teď je Leggett, doufám, teď mě mrzí, že jí komuli jméno, já se přiznám, že si to nepamatuju. A ta založila nadační fond Radovan, takže kdybych chtěla nějakým způsobem přispět na charitu,
tak asi by to v mém případě bylo spíš jako na lidi, na děti, než na zvířata. Ale já asi prostě ne, že by mě týraný zvířata nic neříkali, to samozřejmě říkají, je mi to strašně líto. Ale asi mi víc, když bych si měla musela vybrat, víc mi záleží na týraných dětech, no. Takže bych asi podpořila, nebo určitě, kdybych si měla vybrat, podpořila bych nějaký projekt v tom Radovanovi. Tak, jak jste se s manželem seznámili? Tak, manžel je vlastně můj spolužák ze střední školy, přímo spolužák ze třídy. Tehda já jsem byla zadaná, když se vyslovil, a po několika letech nás krátka tak nějak jako svedly cesty dohromady. A vlastně ten impuls byl ode mě, jak se má, a hned z toho bylo rande. A hnedle z toho je 15 let vztahu. A 3 děti. Tak. Jani, už máte pro Adíka školu nebo půjde k Elince? Moc děkuji za videa. Děkuji moc. No, dámek a jeho škola je velké téma. Musím říct, že skoro cokoliv, co se týče Adámka, tak ve mně vyvolává spousta smíšených pocitů a moje osobnost se prostě roztříšťuje, protože bych chtěla samozřejmě pro něj to nejlepší, ale pořád ty děti máme 3. Takže jsme se rozhodli, že zvolíme školu, do které chodí Eliška v rámci nějakého, jak to říct, no, v rámci toho, že se nám to nejlíp bude logisticky zajišťovat, vzhledem k tomu, že tu školu známe, vzhledem k tomu, že tajně doufám, že by třeba mohl mít paní učitelku, co má Elinka. Strašně, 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 strašně moc bych si to přála. A potom máme vedle i speciální školu, základní školu. A ty děti já vlastně každý den, každý ráno potkávám. A jsem si na 1000% jistá, že do takovéhle školy nepatří. A mě to říkala vlastně i paní, která vede ten kroužek, na který Adámek chodí, že dřív tam byly děti, což jsou vlastně dnešní deváťáci, který jakoby byli relativně jako normální, jo? Prostě běžnou základku nezvládli, ale byli jako jakž tak jako použitelní. Ale bohužel, jako možná to zní ode mě hnusně, ale je to prostě realita. V tuhle chvíli už tam jsou děti opravdu hodně postižený, všema možnýma způsobama, a není to zkrátka škola pro něj, ne? Že bych jako z nich chtěla dělat bůh ví co, ale vím, že tam by ho to strašně stahovalo a neposouvalo, neměl by tu motivaci, a on motivaci potřebuje. V SPC nám bylo řečeno, že by teoreticky zvládnout běžnou školu měl, bude mít nějakou podporu, nevím, asistenta samozřejmě, podporu, nějakým způsobem bude se mu prostě, nevím jestli ulevovat, ale pomáhat všema možnýma způsobama. Ale neměl by mít jakoby ten rozsah toho učiva, doufám, že to říkám správně, pro mě je tohle všechno novinka, nějaký jakoby zkrácený a tak. No a když to nepůjde, tak pak zvolíme nějakou soukromou školu, kde bude kladen důraz na nějakou individualitu i za cenu teda nějakého školního a nějakého dojíždění. Ale to je poslední varianta a samozřejmě uvidíme, nikdy nevíme, jak to bude, a jsme připraveni s manželem samozřejmě poskytnout co nejvíc, co to půjde, aby z něho se dostalo ten největší potenciál, aby prostě šel ven a aby byl schopný jednou fungovat sám. To je moje největší životní přání. Aby Adámek byl člověk, muž, který se bude schopen sám o sebe postarat. Myslím si, že nic víc si v životě asi nepřeju. Jako samozřejmě celkově zdraví mých dětí, pokud bych měla být konkrétní, tak opravdu tohle z to. No. Tak, jak řešíš obědy při práci z domova? Vaříš si? Vařím si, ale opravdu úplně easy peasy. Věci někdy mám z druhého dne nebo z předchozího dne,
Takže, nebo když manželovi vařím, když je doma, tak nějakým způsobem si to vezmu taky, nebo si vezmu jenom část a dám si k tomu něco jiného. Jaká je vaše profese, co děláte za práci? Tak moje profese je vlastně vymáhání pohledávek. Já myslím, že jsem to tady říkala, takže to je asi víc, asi to možná, nevím upřímně, jestli jsem to někdy víc specifikovala, v tuhle chvíli to víc specifikovat nechci, vymáhání pohledávek, takže opravdu v zásadě nepříjemná práce po telefonu, nebo po telefonu, no i po e-mailu, ale zkrátka komunikace s lidma, co dlužej a nejsou to svatoušci, tak. Kolik je, tak budeme 38. Tady je dotaz na rostoucí židličky, jestli jsme spokojení, jakou značku máme, vyplatí se. Určitě ano, máme vlastně 3, jednu má Eliška u stolu, dvě mají kluci u jídelního stolu. Mají všichni 3 úplně stejný model, a to Sandy, se to myslím píše, teď nevím úplně od koho to je, ale zadejte si rostoucí židle Sandy a myslím si, že na rostoucí nábytek, nebo tak nějak se jmenou ty stránky, že tam to najdete. Investice určitě je skvělá a doporučuji a dokonce i zvažujeme, že ještě teď koupíme teda další 2 do toho školního pokoje. Takže uvidíme, protože je to investice jako veliká, tak kouknu, jestli třeba někdy na bazárku bych ji nesehnala přímo tady tu, protože prostě jinou nechci, máme ji fakt vyzkoušenou, a nebo jak to pořešíme. Chtěla bych se zeptat, kolik peněz dáte měsíčně za potraviny a drogery? Já bych řekla, že nějakých 12 až 15 tisíc. Nějakým odhadem, takhle nějak. Snažím se jakoby těch 12, myslím si, že je to 12-15. Když do toho fakt já teda do toho zahrnu i léky, protože mám i takový balíček na léky, takže drogérie, léky, nebo doplňky stravy, že jo, řekněme i to jídlo, k tomu třeba nějaká večeře nebo stravování v práci, tak bych řekla, že spíš těch 15. Zase další dotaz na výměnu manželek, to už jsem odpovídala. Jaké písničky děti rádi poslouchají a oblíbené pohádky? No, tak u nás jsou to hodně Mimoni, teď Meziživly hodně jede, Spider-Man, samozřejmě Tlapková patrola a prostě takový ty klasický Disneyovky docela, ty, co teď frčej. No a písničky, no, já bych řekla, že už děti docela vyrostly z takový toho Štístka a Poupěnka a Fíha tralala, že už vlastně tady tomuhle, Elinka vůbec, že jo, že už vlastně tomuhle moc neholdujou a tak spíš mají naposlouchaný buď trailery nebo soundtracky k různým těm filmům a nebo prostě to, co slyší v rádiu. A ještě tady jak relaxuju, no tak třeba na kosmetice nebo u kadeřníka nebo na pedikůře. Nějakým takovým, ale hlavně teda u té televize, no. Já tady melu pořád o televizi, jako jo. Ale prostě bohužel, jako tak to docela je, no. Pro mě je to opravdu něco, u čeho vypnu, no. Tak, jak funguje ve Vietnamu signál na mobil? No, já si myslím, že tam fungoval dobře, ale já jsem tam vůbec vlastně netelefonovala. Neměli jsme data vypnutý, takže jsme fungovali jenom na Wi-Fi v hotelu, nebyl s tím žádný problém. Já si myslím, že v tomhle problém určitě tam není. Tak a to je všechno, zvládli jsme všechny otázky, nebo všechny, co jsem si tady vyfotila, tak doufám, že to byly všechny. Doufám, že se vám líbilo video, i když samozřejmě nemusíte asi souznit se všema mýma odpověděma, to celkem jako chápu. Každý máme pohled na věc jiný. Já jsem strašně moc ráda, když mi napíšete i svůj pohled na věc. Myslím si, že každý pohled na věc se dá napsat slušně, což je jako něco, co bych si strašně přála, aby to tak u mě bylo tady na mém kanálu, ale bohužel to tak úplně ve 100% není, ale ve většině samozřejmě ano a toho si moc vážím. A jako třeba teď řešíme
jsme vlastně ve vlogu, jestli podprsenka ano na doma nebo ne. A každá to máme úplně jinak a to je prostě boží, to se mi hrozně líbí. Že a třeba rovnou i posíláte na typy prostě jakoby push-upkových podprsenek bez kostic, jako super. Nebo jak pořád scháním ty bílé boty, tak taky mi píšete, že máte zkušenost s těma a s těma. Takže to je super. A to je přesně to, proč vlastně mimo jiné tohle dělám, že se tak nějak jako vzájemně obohacujeme. No. Takže já teda rozhodně obohacená jsem. A to podle toho, co mi jako píšete, tak jste některé i z vás obohaceny. Takže to jsem ráda, to mě těší. Takže budu ráda za komentář. Můžete dát klidně i v podobě emoji, třeba kytičku nějakou. A já se budu těšit u dalšího vlogu a mějte se krásně. Pa, pa.